Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 2709, linky S91, společnosti České dráhy, ze stanice Vodonín, který dále pokračuje do stanice Veselí nad Moravou a Vrbovce, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd v 8 hodin 42 minuty. Na zastávce Blatnice pod Svatým Antonínkem vlak zastavuje pouze na znamení. Ve vlaku je rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Vlak veze vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 2706, linky S91, společnosti České dráhy, ze stanice Vrbovce, který dále pokračuje do stanice Vodonín, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd v 9 hodin 15 minut. Na zastávce Rohatec Kolonie vlak zastavuje pouze na znamení. Ve vlaku je rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Vlak veze vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 2711, linky S91, společnosti České dráhy, ze stanice Vodonín, který dále pokračuje do stanice Veselí nad Moravou a Vrbovce, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd v 10 hodin 42 minuty. Na zastávce Blatnice pod Svatým Antonínkem vlak zastavuje pouze na znamení. Ve vlaku je rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Vlak veze vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 2708, linky S91, společnosti České dráhy, ze stanice Vrbovce, který dále pokračuje do stanice Vodonín, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd v 11 hodin 23 minuty. Na zastávce Rohatec Kolonie vlak zastavuje pouze na znamení. Ve vlaku je rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Vlak veze vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 2713, linky S91, společnosti České dráhy, ze stanice Vodonín, který dále pokračuje do stanice Veselí nad Moravou a Javorník nad Viličkou zastávka, přijede na druhou kolej. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 42 minuty. Na zastávce Blatnice pod Svatým Antonínkem vlak zastavuje pouze na znamení. Ve vlaku je rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Vlak veze vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku. Vážení cestující, přijeli jste do stanice Strážnice. Osobní vlak číslo 2713, linky S91, společnosti České dráhy, ze stanice Vodonín, který dále pokračuje do stanice Veselí nad Moravou a Javorník nad Viličkou zastávka, přijel na druhou kolej. Pravidelný odjezd ve 12 hodin 42 minuty. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.